Takže dobrý den, dámy a pánové, já bych vás chtěl přivítat u dnešního dalšího dělu naší The Long Dark série. Od minula se nám to trošku rozjelo a už jsme v nové epizodě prostě, tudíž na nové mapě a máme nové úkoly, docela se nám to rozjelo. Takže, kde jsme skončili minule? Minule jsme skončili s tím, že jsme zachránili chlapika, zatím jsem si nějak tak neuložil do hlavy jeho jméno, ale prostě zachránili jsme ho od 100% zabití medvědem a vlastně dostali jsme od něho úkol, no spíš ne až tak úkol, ale chlapík je hodně potrhaný od medvěda a normálně lékárnička na to nestačí, potřebuje nějaký asi silný antibiotika nebo něco, protože ta infekce může být obrovská a životu nebezpečná. Kam jsme se dostali minule? Tady vlastně jsme ho uložili, pokračovali jsme přes Maxovo poslední vzepětí. Bohužel Max je mrtvej, to jsme pochopili. Dále po železničním tunelu a jsme v ústředí kempu. Tady jsme zjistili, že tohle znamená ten kemp. Vlastně jsou to chatičky podél tohohle malého jezera, kde jsou vlastně malé budky aj na ledu, v kterých jsou vlastně dírky a chytají se tam ryby. To se dozvíme později. Nechtěl jsem to teď otvírat, třeba tam potom bude nějaký úkol, ať zbytečně předbíháme a jdem hlavně pro léky, že jo, protože ono to je docela časově omezená nabídka a typek nevydrží věčně na nás čekat. Chtěl bych možná po cestě zvládnout pozorovatelnu, je docela blízko, proč ne? A vydáme se na náš dlouhý trek. Hlavně nám jde o to, aby nám neumřel, že jo, pán. Věřím tomu, že nás může hodně naučit, byla tam zas ve hře puška, takže uvidíme. Bylo by to velice příjemné už mít nějakou zbraň nebo něco. Cítím se velice v této chvíli, jo. Tady je ta vyhozená ta, tam vidíme pozorovatelnu, ale ta je vysoko jako prase. Ta je teda hodně vysoko. Že bychom pozorovatelnu nechali prozatím. Prozatím býti. Nejsou si tentokrát jist, ani nejsem jakože rozhodnutý, jestli tam mám jít nebo ne, protože to je opravdu vysoko. Já bych prvně šel asi, věřím tomu, že ta cesta bude trvat i tak dlouho a šel bych rozhodně pro ty léky, do té přehrady, hydroelektrická, prostě vodní elektrárna, bych to tak nějak viděl. Jasně, za náma mám jelen, dobrá zpráva, lepší jak vlci, kdyby za náma stopovali. Trošku si pohnem. Borec se troška vycunaví, ale beru to jako přijatelnou oběť za to, že tam budeme o trošku dřív. Věřím tomu, že tam třeba bude hodně prohledávání, že se tam na chvíli za to zastavíme, takže tato oběť je pro mě přijatelná, že bude o trošku vycunavený. Tak jak to tady máme? Dobré. Vykolejení. Nevím, na čí počest se to vykolejení stalo, ale nic nám to nepřineslo tady to. Ale pomale, pomale, žádnej vinknutý kotník. Nemůžem si dovolit takový uprostřed takového fukaru. Takové pitloviny, kdyby tady byly dráty nahoru. Nevím, či se, tyjo, tak to bude hodně dobrý zdolávání. To necháme asi na jindy. Hodně větviček, nebudem se tím zatěžkávat ti. Tam se možná poleze lanem, hele. Bych to tak možná viděl na pozorovatelňu. No. To bude hodně zajímavý. Koleje jsou tady zafučené pořádně. Tady máme tak nějak další takový point, kde bychom teoreticky se mohli schovat asi před vlčiskama. Není to zlé, není to zlé, vypadá to zatím prozatím dobře, co bychom měli mít tady. Tady je vykolejení. My bychom měli být, ještě u žádného mostu nejsme, že, ale vykolejení, tady bychom někde měli být, tady je furt řeka, nic tak zásadního, právě se dívám, víte, tam doprava, to vypadá, že by tam něco mohlo být. Asi tudma se tam jde, no, na tu. To si budeme pamatovat, to není zas tak zlý. Perfekt, perfekt. Doběhneme sem, tady můžeme spočnout chvíli, typek si odpočne, vytrvalost se doplní, otevřen dveře. Ajajajajaj. Světlice, dobrá, bude se hodit, tak, 100%, excellent, jak typek říká, jsou z toho taky. Crunchy.
Crunchy se nám hodí, akorát co ty? O, ty jsou dobré. Nové kapsáče. O co jsou dobré? 0,5 proti vlhkosti a brání víc, jo? Jsou zas těžší, ale. O 0,6 stupně zas nám. A oni budou dobrý, ty jo, oni budou dobrý. Vezmem si je, doufám, že nás nepřetížou nějak brutálně. Nechci se nějak brutálně zatěžovat, jo, upřímně, jako vy harampádi. Tady nechám, budu vědět prostě, že mám tady to harampádi. Nebudu se tím nějak teď zaobírat. O, krucíš. Je to nevyhnutelné? To je svině. Roztrhané oblečení. Co mi roztrhal ta svině? Jo, tady to je trošku roztrhlý. Palčáky dostali jemně zabrat. To je svině. Dobrý, budem to hrát, hele. Prostě berem to tak, jak to je. Použít. Ztráta krve, infekce. Vydezinfikujem. Obvaz. Budem to hrát prostě. Žádný načítání. O tom to je, prostě se mi nezadařilo. Jdeme na to. Hajzl, doufám, že chcípne někde. To je švajné, co? Ten mě pěkně dal. Jo, tam bude nějaký nákladiště. Ale my máme jít furt dál a dál a dál. To byl svině, co? Měl jsem ustupovat, no. Šel jsem agresivně vůči němu. Moje chyba. Nevadí. Všechno tohle vyřešíme, poslyš, ale. Teď není čas se litovat. Docela rychle jsme to s ním vyřídili. Nějaký pohmoždění v pohodě. Ukazatel, pěkně dostává zabrat všechno tady. Pěkně. Kartrova hydroelektrárna. Ježíš, tady je těch buněk. Tady bude prohledávání na 3 týdny, ne? Všechno bych si chtěl nanosit sem. Kdyby to šlo. Tak, co máme tady? Musíme prostě valit. Jak máme slunko? Slunko bude dobře. Prohledáme batohy. Zastaralý spacák. Jo, ten jde vykuchat, to nic. Tady to jde rozřezat potom, když máte pílku. Lyžařský rukavice. Hořlavinka, vepřové s fazolemi. Hele, všechno budeme asi brát. To, že budeme přetížení, neberu jako takový velký problém. Světlice. Příště to musíme hodit trošku líp. Buď mu do ksichtu nebo něco. Ale nesmíme se toho bát, no. Tím, že jsem to teď bral tak jakože jsem myslel, že tomu rozumím, tak mě to stálo bohužel takový malér, tak opatrně, no, příště musím. Dávejte si na to taky pozor, je to taková poučka, no, asi trošku. Pěkně. Prohledáme skřínky. Jo, asi to chceš, páčení. Perfekt, na to máme to páčidlo. Na to nosíme to proklatě těžký páčidílko už nějakou dobu sebou. Pitna, 1 litr. No, zatěžujeme se, pěkně se přetěžujeme, jako já to pociťuju, no, ale tak. Víte, jak to je se mnou. Se mnou už to nehne. Tak, tady nic. Tak, rychlovka. Projedem si. Vylovače pice. Jedna a půl. No, oni nejsou zas tak. 0,6. 100% obleču. Tady tuhle. Tu další vyhodíme, zahodíme. Tak, co tady máme? Nový rukavičky. Doufám, že budou ve všem lepší. Jak se dají opravit? Úkony? Kus látky? To je perfektní. Úkony zpracovat, jak to dlouho trvá?
Já právě víte, nechci moc utrácet času, dokud nejsme pryč. Myslíte, že by byli lepší? Hodinu 30, jenže rozumíte tomu. Tak, co nám chybí? Vodička. 100% vypijem. Nějaké futrál, ať jsme hydratovaní. Vždycky musíte být hydratovaní. Pamatovat si, ať už jdete fakt někam v reálu nebo něco, ať je zima jakákoliv, musíte se hydratovat, hele. Tak, to jsme prohledali. Kam se tam jde ještě? Víme někam? Nějaký zásyp? Jen tak kuknem, jo? Jen tak kuknem, už jsme přetíženi. Už to je. Dobré. Zásek, tam asi bude pokračovat naše cesta potom. Nějaký klíček máme. Nevím, jestli tam budeme odpočívat. V TT, jestli zůstaneme na odpočinkos. Tak, co tady máme? Baterkoš třeba budeme potřebovat. Vejít do vozidla, co tady máme? Plechovku 100% berte. Ideální poměr mezi tím, že se napijete a tím, že získáte nějaké kalorie, jo, z toho, takže to považuji za opravdu docela univerzální zbožíčko. Dveře, jasně, odemykání. Tudíž, odsaď máme klíček, uvidíme, jak nám ten klíček bude. No. Typek to hodnotil, že toto místo už vidělo. A je lepší dny, jako zažilo lepší dny, spíš takhle. Dobré, hele. Co 100%? No, na 100% to nemůžu říct, ale prozatím si připadám opravdu tady v bezpečí, máme tady hodně palet. Takže tady bychom dokonce i mohli žít, ale s tím, že jsme se zaručili, že týpkovi asi donesem ty léky, tak jdeme na chvilu, ale já si myslím, že 6 dřeva, jako v pohodě. Zajít si tady v okolí, já si myslím, že bychom tady mohli žít. Bohužel jsme se zavázali k tomu, že se aj vrátíme. Takže. Prohledat taktovku. Novinový papír necháme. Petrolejová svítilna 0,93, stejně jak ta moje. Jdeme na to, dokud budem vidět, tak nebudem rožinat zbytečně. Přece jenom znáte to. Ty jo, tady každý šuplík, všechno, mám to rád jako. Je to otravný, ale na druhou stranu je to dobrý. Cítím se příliš těžký, jako. To není jen tvůj pocit, kamaráde, protože já tě zatěžkávám i mrvere úplna. What? Ha, animace, OK. Aha. To jsem ještě nechtěl upřímně spustit, no ale OK, OK. Okidoki, control room. Co asi ty vole, postihle je taky stejný výpadek. Se obávám, že musíme nějakou... OK. Musíme sehnat nějakou energii, aby to valilo. Jo, jasně, OK. Takže já jsem tady prostě a týpek mě najednou jen tak odejde, to já nemít rád, já pak se ztrácet rychle v terénu. Asi ne, nebudem všechno křečkovat, hele. Ale zapálíme, ať tady trošku víc vidíme. Já aspoň vidím, že na OBS jsem vám vyladil o pracovní rukavice, náboj do pušky, to chceš? A jdeme na to. Já vím, že je to prohledávání, ale taková limonádka, to se hodí. Stvrdle, tyjo, ze stvrdlýho, to už jsme jednou chytli. Docela sračku, myslím, nebo infekci. Nebudem brát všechno, ale hořlavinu jako... Nepotřebujeme opravdu všechno. Jo, to se hodí, vidíte, háček.
lepenkový zápalky. Kovová police. Tady se jde někam dolů. Plesnivý. To nechceš. OK, máme signální pistol. Doufám, že jim ustřelím hlavu těm šmejdům. Páčení, to mám rád. Klasika jak v práci, když se nemůžu dostat k někomu do toho, do skřínky, když ji přede mnou zamyká. Moc daleko jsi nedošel, kámo. Admin ofisky. Nebudem pít zajzliku, máme vody dost, kus látky. Dobrý, to se hodí. Další kus látky, který by se mohlo hodit. Myslí tyčinka. Nová myslí tyčinka, sníme hned. Pěkně na posezení. Dobrý, kejpet je hluchý. Tady to bude hluchý všechno. Kovová židle. Nebudem číst prozatím. Pořádně to všechno prohledáme. Vidím tam myslí tyčinku. Klasika, vlnění palčáčky nepotřebujeme. Sladkou limču. Pěkně tady v tom prašti, což? Pěkně tady v tom prašti. Dobré, elektrika nám nepojede. Do control roomu se nedostaneme, takže jediná cesta prozatím vede tudma. Podíváme nahoru. Co nahoře můžeme očekávat? Vezmeme to od zhora dolů nebo od... od dola nahoru. Tak. Tady máme nějakou dobrůdku. Prohledáme šuplíkos. Musíme se rychle rozhodovat, co vezmeme a co ne, ale upřímně. Zahodíme. Nasra. Nebudem nic toho zbytečně. Zbytečně křečkovat nějaký věci. Prostě týpka zachráníme, prozatím v prvé řadě plesnivá, já jsem blb, ty vole. Přesně říkám, pořádně se dívej, to už jsem se kolikrát přesvědčil. Stvrdlá, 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 ta už je těsně před plesnivou. Nový slaný, stvrdlý hovězí. Roznová, to asi nevadí upřímně tak moc. Dobré, prohledat šuplíkos, knížka tady. Ježíš, tady je šuplíku, že? To nechceš prohledávat všechno. Zase jsem vzal ten stok papírku, ale tak ten už mě tolik nezatíží. Oh, velká, velká. No, here is it, a nemáme klíč, ty vole. Ježišmarja, to je jako jediný nejde vypáčit. Nová sportovní vesta. Jak to vypadá s tou vestou? Nasral Franta na Trabanta, vesta jistných kut. Ne, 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 tady všichni športovní vesty jen měli. Musíme to tady prohledat, neumím si představit, kde by mohly být. Počkej, ale tady ty kožené rukavice, to se hodí, ne? Ty z těch se myslím udělá kůža. Proschla a to chceš, protože potřebujeme opravit boty, že jo? Já nevím, kde má být ten klíček, upřímně, všiml jsem si, nevšiml. Nebo jsou jen prostě hloupej. Leží někde na stole, nebo neleží? No, tady bude klíček. Viděl bych to, klasika, týpek, ne, bude mít přehled o všem, co se tady děje.
Nová, to chceš? Nikdy nevíš, třeba vyhodili kličky, že jo, nechtěli si pomoct. To vyhrám pádíčko. Musíme přemýšlet o tom, co si všechno vezmeme. Limonád za 3 koudele, nový běžecký boty. Tohle rozhodnutí, že jsem to tam nechal, mě možná... No, týpek se nám trošku unavuje. Wow. Zase save tady. Až jo, něco kolem 45 bude první. Obtočíme to. Jo, 45. Tak to obtočíme znovu, ono to není lehký, že jo? 35. Tady už nechcem selhat. Pěkně opatrně. Pěkně. Ale jo, nouzový stimulant, ale lepší jak drátem do oka. Čekal jsem upřímně, že tam bude teda klíč aspoň. Jop, to jsem přesně potřeboval. Přesně, klíček máme. Nechápu proč. A jo, tak asi musí mít klíček, ale umím si ho představit někde. Třeba za tím sklem, co se rozbíjí a podobně. Pro všechny případy, že ho máte. Každopádně lidi, abych to zhrnul. Jsme na tom docela dobře. Elevátor, to je jasný, ten je napitel, ale... Máme za prvé klíče od toho, co potřebujeme. Jo, takže my se teď můžeme vrátit. I left in the cave. Looks expired, but you never know. Dobré, jdem se podívat ještě do podzemíčka. Já si myslím, že samozřejmě tady se budeme muset... Aha, takže tady nic, jo. Typek je unavený, jak jsme moc unavení. My jsme ani moc unavení, upřímně. Stvrdla, doufám, že z toho nebudu mít ten, tyjo. Infekci. Všechno stvrdlí, pěkně zkonzumovat. Nechceme dostat žádnou infekci, nic. Palivo. Jak vidíme, sežralo to hodně paliva, jo, ty jsou plesniví. Pěkně. Pěkně jsem to vychytal, prázdný, prohledáno. Hele, já si myslím, že máme, jo, control room. Prozatím hotovoš, ne? F-ko? Jo. Trapperovi, jo? Trapper jako... V překladu, jakože pasti. Lovec, trapper. Jako hunter nebo něco, nevím.
Jak je na tom slunko? Já bych se vrátil. Upřímně bych se vrátil aspoň do té... do toho ústředí kempu. No to jsem si vždycky přál do prdele. Hajzle. Doufám, že mě nenapadne ten šmejt u toho. No. Posunuli jsme čas o hodinku. Byl kde dolů? Ale tady nám umřel. Jeden z vlku. Ty hajzle. Ty vole, to bylo efektivní. Já potřebuji přes něho, že ho projít. Jenže já ho ženu mým směrem. To není moc dobrý, upřímně. No, on se zastaví tady. Zabralo to. Musíme si odpočnout, no. Já se nechci dočkat doby, kdy to hodím špatně a ta animace toho jeho útěku tam nebude. Ale to zvládnem. Týpek je sice unavený, vyhladovělej, ale to já všechno v těch kamínkách tam vyřeším. Masíčko upečem. Pěkně. Dobrý. Získali jsme. Ty antibiotika? No, nevím, co to je, nějaký prostě. Tvr, jakože pořádná lékárnička, no, která obsahuje všechno proti tady těm infekcím tvrdým a podobně. Tvrdým, těžkým, těžkým infekcím a sešití a všechno asi. Ono ob vás už... vám nepomůže s tím, že stýpka to srší jak svině, že jo? Signální pistole se osvědčila hned. Nějakých 6 dalších patronů bychom měli mít. Takže to je úplně super. Považuji za velkou tu mrtvolu toho vlka. Nebo zdechlinu, říkejme tomu jak chceme. Mrzí mě, že jsem mu tam nechal, ale já jsem přetěžený už tak. Pro mě je zásadní teď dojít do té chaty. Jsou přetížený totiž, to je ono. No, můžu běžet, dobrý. Ale unavuju se jak svině, no, u toho. Týpek už bude zívat za chvilu. Pevně v to věřím. Sakra, do tady tohodle jsem nechtěl dojít. Jo, už jsme načerpali hodně života, díky tomu jsme se taky asi ubránili tomu vlokovi. Načerpáte životy patrně, když máte full bary, jakože nic vám nechybí. A naopak, že jo. Teď mi to poleze lehce dolů. Samozřejmě, nevadí. Věřím tomu, že to pevně zvládnem.
pokud nepotkáme zbytečné komplikace, což jsou vlci, tak by to mělo být v pohodě, lidičky. Nebojím se tomu, dávám tomu velké, opravdu veliké naděje. Kritická únava. Ale ta únava, jednou jsem umřel na vyčerpání. Schránka. To jsem si předtím nevšiml. OK, přetížení jak cip. Jo, to přetížení, ono nám stoupá. Ale jako rapidně nám stoupá. Hlavně už nemůžeme běžet ani nic. Wow. Sprint, dívejte, jak se to plní vpravo. Ten bar. Wow, to není dobrý. Já doufám, že to tady nezalomíme, no. Nějaká líma, doufám, že ho to podpoří troška týpka. To už taky hoď do PR dolky. Ta červená obrazovka celou dobu. Proti vlkům dobrý, ale... Doufám, že mi nezačne umírat týpek. Já doufám, že něco vydrží, že je to opravdu jakože pořádný nosič. Už jsme blízko toho kempu. Prostě jsem se tak rozhodl, lidi. Někdo si může tlukat na čelo, ale já jsem se tak rozhodl. Doufám, že to nebylo špatné rozhodnutí. Doufám, že mě to nebude stát život, ale jestli on to zvládne, tak to bude úplně nejvíc super. Ještě tam opravíme nějaké oblečení, než přijde tma. Zatopíme si, upečem si maso, najíme se pořádně. Doplníme kalorie. Bude to super. Ty. Náš pesánek mi tady krásně cupuje pantofle, které samozřejmě teď nebyly potřeba, že jo, jelikož bylo léto, ale až bude zima a trošku mě začnou zebat nožičky, tak vlastně já nebudu mít do čeho se obout. Takže za tomu velice poděkuju. Nevadí, hlavně, že mu chutná, jak se říká. Dobrý, tady je Dobrý. Našli jsme dokonce náboj do Winchesteru do 308, takže věřím tomu, že třeba někdy by se mohlo zadařit. Utíkej, káčo, utíkej. Ty, přestaň s tím tady mlátit. Ne, on se bude předvádět, ale to je v pořádku, to je všechno v pořádku. On to dělá schválně, aby tady byla nějaká zábavička. Hele, nabrali jsme toho velice moc toho nákladu. Já to vím, ale to vůbec ničemu nevadí. A i tady tím tempem, bohužel budem trošku pomalejší, ale to vůbec nevadí ničemu. Máme nějakých 33 minut ze streamu, takže opět v této chatce to začalo a v této chatce skončí tento díl, ale s tím rozdílem, že už máme všechno potřebné pro našeho lovce. Tak, jdeme roztopit, napřed roztopíme, troška tam něco spálíme, co jsme našli po cestě, doufám, že jsme teda něco našli. Tady jsou jednoduchý kamínka, nahoře byly složitější, ne? Jo, tady jsou ty dvojity. Tady si upečem masíko, pořádně se napijem, to nám trošku odlehčí, dřevíčko, máme něco, knížky nějaký, dřevo, hotovost, jasně. Perfektně, rozděláme ohníček. Jsou za tu hru neskutečně rád, lidi. Neskutečně rád jsou za tu hru. Je to fakt super. Nemůžu si to vynachválit. Úplně lambáda. Opravíme si ty věci pořádně. To pěrdole. Tak to nic, hořlavinu použijem. Mně nejde o to, že... No, dívejte se, jak to je rychlý hlavně. Aha, tak to je pecka. Tady je knížek až ne na rozdávání. Potřebuju pořádně, rozumíte? Na 4 hodiny. Tak, první co, lidičky, hned vám řeknu co. Jídlo, přidat do menu, už jsme se to naučili minule, plesnivá zvěřina. Tak snad jako... To bude dobrý. No to doufám. Jak mi mohla tak rychle splesnivět, asi už byla syrová. Ale doufám, že to bude v pohodě. Teď bych snědl cokoliv, to není problém, kamaráde. Potom se napijem a my jdem teď se na to podívat.
Tady tyhle, ty budou hodně dobrý, ty budou hodně dobrý. Ne, nezahazuj nic. Možná se podíváme aj na tu trekovou obuv a jdem se na to čuhnout. Úkony zpracovat za 10 minut. Za 10 minut nemáme co dělat. Lidičky, vidíte to, jak je to jednoduchý. Typek je hodně unavený. Nové flísáčky. Věřím tomu, že budou hodně lepší. Všechno rozeberem. Ať zbytečně. Ještě 27 minut. Musíme si hlídat, ať to nespálíme. Úkony. Co z toho máme? Proschlou kůži. Vidíte to? Proschlou kůži uděláme vlastně tady na takové jednoduché věci. Kolik? 95%? Ne, šance na úspěch je 95%. A už masíčko vidím v pozadí. Pěkně. No, bohužel jsme to spálili, klasika, ne? Ale pořádně opravíme. Kolik máme? 92%. To je perfektní práce, 91, 63, 50. A tady bych doporučil tady tyhle obléct, opravit. Kolik máme? 85? 100% nějak, já tě musíte mít úplně brutálně opravený, jo? Nebudem se vůbec o tom asi nějak bavit, že chcete mít pořádný gatě. No, dívejte se, stali se znám z toho pořádný gaťálky. Trošku života nám ubylo, ale nevadí. Na 100% a teď se jdem na tohle podívat. Vylobí boty, obnošená, treková. Já potřebuji, aby to hlavně vyšlo. Nepotřebuji spálit. Na 91, teď se jdem podívat. Obléct. Takže. Vypijem pár limonád. Hlavně nás docela dost dobře zatěžujou a v druhé řadě sloužil jako oboji, jinak propracovali jsme se až do noci, což je pro mě překvapení, protože potně se nedá opravovat, ale nějakým způsobem jsem opravil všechno z tvrdle sušeného vězi, pěkně se najíme. Dámy a pánové, já bych se tímto asi, hele, ještě se na to podíváme pořádně. Tady už nic nemáme v zásobě. Počkej. No, patrně, kamaráde, co je? Co tím chtěl básník říct, že jsem si to vyslíkl. A potom opravíme každopádně ještě ty dvě čepice. Ale hřejivost plus 16 stupňů, ochrana 23, běh 87. Kolik toho máme? 30 kilo. 2 litry vody, to je docela dost, ale co my jsme brali tady hodně? Nějaký stimulanty. Ona ta krabica bude vážit hodně, že jo? S tím léčivem. No a i ty pytlíky jsme vzali hodně. Wow, co tady máme? Munice do pušky. Krabice s nábojí do pušky. To je perfektní práce. Máme signální pistol. To je taky dobrá práce. Našli jsme nějaké háčky. Máme tady smyčku, což je pěkný. Docela dost. Jsme našli plechovek. Bude se hodit. Co teď nějaký ty boty? Ty už jsme zpracovali. Perfekt. Kolik váží ten Maglice, co jsme našli, ten First Aid? Nebo to tady vůbec nemám, abych to náhodou nemohl vyhodit, že vyjou, jaké jsou. Věci možné použít k věrově nebo opracování po 5 dnech shnutí ve vnitřních prostorách. Takže já si to někam prostě dám a ono to za 5 dní vyschne. Jo, anebo jasně, ono to bude, no po 5 dnech, dejme tomu, po týdnu vlastně to vyschne a bude vyschlá kůže z toho. Což je super. Tak, teď se jdem podívat ještě. Tady jedny ty
ty kapsáče tady ty jsou protrhlý, že jo, od toho vlka a tady ty jsou ve 100% stavu. Dámy a pánové, já si myslím, že tento díl byl docela slušný, udělali jsme toho hodně. Máme zase nové oblečení, docela dost jídla, jídla a pití ho jsme našli a samozřejmě hlavně jsme splnili úkol a v příštím díle už konečně lovca zkusíme postavit na nohy a nebo aspoň vylečíme infekci a on by po pár dnech měl být ready a dá nám snad další úkol. Já se s váma rozloučím tímto, já vám děkuju moc za zlídnutí, opatrujte se, mějte se pěkně, ahoj, ahoj.